paní Martina Minsterová vystudovala historii umění, uplatnění našla v Liberecké galerii. Po mateřské dovolené vyměnila starost o umělecká díla za práci v mateřské školce zaměřené na Montessori pedagogiku. Učení se pozorováním s důrazem na respektování dítěte. Když člověk opravdu je vnímavý, když on sám má svoje děti a pozoruje další děti, tak na to přijde sám. To není něco, co by si musel člověk přečíst v knížce. A já jsem prostě to pozorovala na svých dětech. A myslím si, že spousta lidí to dělá, aniž by tomu dávala název. A všechny děti chtějí nakonec dělat všechno jako dospělí. Takže chtějí zdravit, chtějí se omluvit, když to vidí kolem sebe samozřejmě. A chtějí se chovat slušně, protože chtějí patřit do téhle společnosti. Jim to nikdo nesmí prostě zprotivit s tím, že jim z toho dělá kázání a že jim to dělá z toho násilí. Úplně ideální je pamatovat si sami z vlastního dětství, co nám vlastně vadilo a co jsme nezvládali. A co nám vadilo, když nám to říkali ty dospělí, což si spousta lidí vůbec nepamatuje. U klientů Montessori školky sama pozoruje změnu v přístupu k této metodě. Hodně je to znát, že už lidi víc přemýšlejí o tom, jak se dají věci dělat jinak. Že v době, kdy jsme začínali, tak slyšeli na tu angličtinu a teď už slyší na tu takzvanou alternativu, na to Montessori. A stává se, že lidi přijdou. My jsme si mysleli, že ta alternativní pedagogika znamená, že děti mají větší svobodu. My jsme říkali, ano, ale v rámci pravidel. A kdo tu svobodu nezvládne, tak má omezenou svobodu a když ji zvládne, tak ji má čím dál tím větší. A ta omezená svoboda, kor pro ty starší děti, když na to nejsou zvyklé, tak může znamenat jenom buď budeš dělat tohle nebo tohle. Větší svobodu mu prostě nemůžu v tu chvíli dát, kdy kazí práci ostatní. Protože připravený dospělý musí především zajistit práci, jako klid na práci pro všechny. To přijdete s programem, chcete udělat něco s dětmi, ale protože jste připravený pedagog, tak to neuděláte, když přijde nějaké jiné dítě a řekne, já jsem byla s tátou o víkendu v lese a my jsme tam přespali. Tak uděláte úplně jiný program, protože najednou s těmi dětmi začnete mluvit o něčem jiném. Vytáhnete pomůcku, kterou nějakou máte prostě na Jizerský hory třeba. A teď začnete a dostanete se k počítání metrů. Dostanete se k čemukoli, jenom ne k tomu, co jste si třeba přes víkend připravil. To vám jako vydrží, to se neskazí. Dětem se paní Minsterová ráda věnuje i mimo školku. Ta práce je pro mě teďka natolik koníčkovatá, že se mi tam už nic jiného nějak nevešlo. Tancuju ráda. Čtení byla vždycky moje velká zábava, příroda. Vlastně tím, že člověk kreslí dětem, zpívá dětem, přírodu zkoumá. Jako když člověk rád někam jde, ale jde s dětma, tak se klidně zastaví v tom pangejtě a nikam nedojde, protože to dítě baví ten potok nebo ta stoka, co v tom zrovna je, v tom příkopu. A veme si sebou teda tu encyklopedii a najde toho brouka, co tam leze. A vůbec mu nevadí, že nedošel na tu rozhlednu, co si ráno jako vymyslel. Tak v tomhle asi je to ten největší koníček. Jsou lidi, kteří určitě potřebují utíct a potřebují jednou za týden jít cvičit. Znám lidi, co říkají, že je to na mateřský nebavilo. Tam nemůžu asi poradit. Zájmu dítěte podřizuje Martina Minsterová i své osobní potřeby. To, co zrovna teďka aktuálně dělám, dělám s takovým nějakým zaujetím, při kterým zapomenu na čas. Tím pádem i ty děti, když něco napadne, tak já, ačkoliv jsem ještě 5 minut předtím tvrdila, že teď nutně potřebuju ten a ten mail, tak oni přijdou se zajímavou otázkou, já okamžitě zapomenu, co děsně nutného bylo a začnu to dělat s nima. To dítě čerpá z nás tu energii toho klidu, těch zkušeností, toho pochopení a my z něj čerpáme tu sílu toho okamžiku, naprosto nezatíženou tím, že je bláto a prší a že není nakoupeno a že pravděpodobně z toho večer možná bude rodinný konflikt, protože nebude nic v ledničce. Dětským pohledem na svět se inspiruje, což jí pomáhá v souznění s vlastními ratolestmi. Každou chvíli, která je, tak si užiju tak, jak je. To je asi největší dar té práce a i toho, že mám ty děti, že si uvědomuji, že za rok už jim bude víc a že už to, co teďka je bavit nebude. A že mě to teďka takhle baví a že za rok mě bude bavit to, co je teďka baví a až je bude bavit něco jiného, tak mě to bude zase bavit s nima.